Jdeme pokračovat ve hře Return to Monkey Island. Tak a skončili jsme zde. Já jsem si to ještě jednou ručně uložila. A když se podíváme do inventáře, tak máme tady tohle. A to jsme chtěli využít, že jsme si říkali, že jo, my jsme mu chtěli dát to dřevo. Tak, my jsme mu chtěli dát to dřevo, aby nám dal mapu. Tady jsme skončili. O 10 minut později nám dal nakreslenou mapu. Taky je ruce od Ingoustu. Dobře, takže máme mapu. Můžu se na ní jak podívat. Aha, tady nemůžu. Co je tohle? Vizitka? Editor Conrad Lee, ready to publish your unrecognized genius. Hey Wally, what's in these boxes? Maps. Dobře, takže máme... Co je tohle? Never seen one of those before. Musíme proklikat úplně všechno, že jo? Já nevím, jestli jsme tady ještě na něco jako neklikali, ale asi jsme klikali na všechno. And shiny. I like shiny. Já tím epoxidem lepil i něco, co je neustále pod vodou. To je prostě jedno z nejlepších lepitel. Wow. Nebo Fortnite. Ha. No, to jsme tady vzpomínali na výročí Fortnite. Ahoj, Ondro. Yep, Trouser Island. Krásný dobrý večer, Ondro. Čau. Monkey Island, chci hrát tu původní verzi. Jo, takhle, proto tě trápím. A Vašku, děkuji moc za darovaného sabíka pro Luďka. Děkuji moc. Děkuji velmi pěkně. A krásný dobrý večer. Luďku, počkej, Luďka jsem zdravila. Koho jsem chtěla pozdravit? Ondru? A ještě jsem tady viděla někoho novýho, nebo se mně to zdálo? Verčo, máš radši bílou, červenou, nebo modro, žluto, červenou? To je na ty, že? Dobrý večer. Krásný dobrý večer, Karlo. Vítej. Děkuji moc za toho blerpa, děkuji moc za ty byty. Krásný dobrý večer. Ahoj. Jo, jsem tu nový přeci. Ahoj, Silpe. To si pěš sice fotbalu, jinak moc nerozumím, ale Football Manager mi to docela jde. Dobře. To by byla síla poskládat s Veronikou sestavu ve 3. lize. No, hezky. Neodpovídej, to je pás. No já v tom čuším nějakou zlotrovinu. Obdivujem Melolo. Jedno je Slávka a druhý Sparta, no. Aha. Tak, kde pak to jsme? Jsme tady u té ženský a my jsme chtěli udělat to, že tady máme ty 2 čočky, jelikož tady na tom byly moc malý čísla. Crystal clear. Tak dvojitou čočkou bychom to měli přečíst. A teďka je otázka. Můžeme jít do toho lesa, protože máme už tu mapu. A to by nás mělo odvést sem. Do temného lesa. Tak. No a co s tou mapou? Počkat, já jsem ji možná mohla dát na ten temný les. Počkat. Otevři mapu na strom smetáků. OK. Mají nám ty kytky něco říct. Takže my jsme vešli sem, takže bychom teoreticky měli stát tady. Takže bychom měli jít jednou doprava, rovně. Doprava, takže doprava rovně. Takže doprava. Tady to není rovně. What? My jsme šli doprava. Přišli jsme sem. A teď bychom měli jít jako rovně. A tady rovně není, když jsme přišli odsud. To je podezřelý. Počkat, teď bychom se měli dostat ven. Je to tak? Ještě jednou. Takže vejdem dovnitř. Dívejte se se mnou, prosím pěkně. Dívejte se se mnou. Tak. Vešli jsme sem. Měli bychom jít doprava. Nahoru. A doprava.
Takže doprava nahoru a doprava. Takže doprava. Doprava. A nemůže nám ještě pomoct ta kytka, jak to tady je? Kolem fialový, takže sem je jakoby nahoru. A teďka, když se zase podíváme ještě na tohle, takže jsme tady a kolem zelený je zase doprava, jenže zelená je tamhle. A nám to ukazovalo teďka sem. Mě by zajímalo, jestli mám sledovat i ty kytky nebo ne. Jakože jsme tady, takže bychom měli jít podél té zelené k těmhle houbičkám. Přišla se z vrchu, což je doprava. Tohle je cíl, my jsme šli odsud. Přišla se z vrchu, což je doprava, takže jakoby natočíš mapu. Otáčíš si tu mapu v hlavě a ti to vychází do směru. What? Já si myslím, že tady mají pomoct ty kytky, no, v tom případě. Že jako, když to otočíme, tak bych měla jít tady. OK. A teďka, když se podívám ještě sem, tak bychom měli jít k modrým houbičkám. Ne, přišli jsme k modrým houbičkám a měli bychom jít k fialovým. Přišli jsme k modrým houbičkám a měli bychom jít k fialovým. Já si budu řídit tady podle tohoto. Tak. A teď bychom měli vyjít tady u té a měli jít k modrým houbám, jo? To sedí. A hodně klikat a to vyjde. Ne, jdeme podle kytek. Tak, ještě jednou. Ještě jednou. Tak, a teďka jsme vyšli u modrých houbiček a máme jít k fialový. Takže sem. A měli bychom být v cíli. Hustý! Takže jo, podle těch houbiček. Si to asi neotočila. Vločka dnes vypadá, že měla odpolední vyučování. Cože? Spletli jste, jako dovol. Já jsem velmi nemocná, takže dneska jako trošku smilová. Jak jsem učesená, umytá, voňavá, všecko. Tak. OK. Jenom mám mikinu. Jakože z tělocviku mikinu, jo? Dobře, tak, strom. Co s tím stromem? Potřebujeme z něho, na to jsme potřebovali ten nůž. Utrhnout větev, jo. Já chci větvičku. Ať mu z toho můžeme udělat to koště. Tady tu před ním, ta je dlouhá. Stačí tu jednu větvičku seknout. O několik hodin později. Oh no. Oh no. Co to provedl s tím lesem? Jako, nedokázal se trefit. Dvakrát do stejného místa. Vyděšený zvířátka. Hoří tu. Ne. On tady pokácel půlku lesa, aby z toho získal jeden takovejhle klacek. To je ekoterorista, to je hrozný. Zvašpahýl. To je ta ubrečená veverka. Jo, plachá. To je králíci v depresi. No to je lum. Ahoj, Mogolito. Zkratka. Aha, o mnoho hodin později. Ano, to hovoří o významu slova zkratka. Krásný dobrý večer, Mogolito. Vítej. Ne, to máte za srandičky o rýmě. Rýmičce. Rýmička je nepříjemná. Bídak nebo hrdina? My jsme všichni rodina. Slavia delegoval. No, pěkně. Ahoj, Mogolito, čau. Dnes perlička, byl jsem na vyšetření v nemocnici, dostal jsem oblbovák a mám opět krásné okna. Ani nevím, jak jsem se dostal do auta, ale už si matně vzpomínám. Ty brďo, to musel být docela clounák, jako. Co toho králíka dát tak trochu k ohni, aby se ohřál a zbavil té deprese. OK, takže máme násadu na koště. Tak to bychom mohli jít zatím... Ne, tady do doku. To bychom mohli jít za tím kuchařem, aby nám poradili, jak udělat to koště. To by teoreticky šlo. My jsme mu tady vlastně minule donesli tu kuchařku, on podle toho vaří. A teďka, když mu řekneme, že máme to koště... Look at the mop handle I carved.
I only needed one tree to make it. You found the tree! Oh, good thing you only took one branch. It's the last mup tree on the island. A ono zničil. Very, very rare. 3 teaspoons in a tablespoon. Velmi vzácnej a my jsme si vzali, ano, jenom jednu větvičku. No dobře, a teďka... Elegant mop with a sliver carved out of it. To si děláte srandu, že já jsem nemusela... It's the cook's old mop with a sliver carved out of it. Já jsem nemusela kácet ten strom. A mám jeho smeták. A tak ten mu vrátíme, ne? Co mám teďka dělat s tím smetákem? Aha. Takže já bych si mohla utéct. Možná ho budeme potřebovat. Možná budeme potřebovat oba. Kdo ví? Nice hat pin. It's the emblem of a secret society I belong to. Jo, Really? Don't be ridiculous. Ahoj Halko, mi krásný dobrý večer, Nemive. Čau, čau. Je tady ještě něco, co bych měla vidět, slyšet, nakliknout? Dobře. Takže teďka bychom měli jít za tou paní, která dělá klíče a měla by nám udělat klíček k té... Kde ona je? Ona je ještě o ulici výš. Měla by nám udělat klíček k té truhle do toho muzea. To by mělo pomoct. Welcome back. Hello. Hello. A pořád si na tom lépe než moje nová oběť, která se mě nyní snaží svést před prvním rande tím, že prý má kombinaci tuberkulózy a černého kašle. Počkej, a snaží se tě svést, nebo chce jenom lékařskou radu? Ne, že bych jako chtěla jako znevažovat tvé to? Oh, I'd really like some crackers. Hands off. Those are my last crackers. Hello again. Tak. Mohu si nechat vyrobit jiný klíč? Sure. Just write down the serial number and give it to me. Tak, dáme jí sériové číslo. To by mělo být tohle. Can you make me a key from this serial number? Sure. This will be for a high-end display case. You a collector? Yeah. Stamps. Tak, máme klíček k té vitrínce. To je pozitivní. Tak a... Oh, I'd really like some crackers. Ne, já jsem to nechtěla kliknout. Those are my last crackers. A nemůžeme jí dát ty naše sušenky? I found some cracker mix. You could bake fresh crackers in your furnace. Thanks. The ones on the plate were getting a bit stale. Take some if you want. Don't mind if I do. OK, tak máme sušenky. Já nemůžu si vzít tady elegantní At the knihu. end of the plank. My mother's. Please don't touch it. Aha. Tak, co dál? Co je to za mapu? I see a peninsula trailing off into small islands, but no To už X jsme se marks asi the bavili. spot. Jde se opět tedy vypůjčit I si, have ano. family there. Jde se vypůjčit. Tak. Jak se jmenoval ten oblbovák na G? Gabanux. Gabanux. No mně se ozvala kýla, takže nejspíš budu muset pod kudlu. Oh, a jak se to projevuje? This is where I risked my neck for Elaine. Máš jako to bývá bulka, ne? Vedle pupíku, něco takového. Ahoj Halkumi, ahoj Nemive, legální drogy jsou super. A jde se loupit, vypůjčit. Já teďka vás musím trošku stíhat. A jdeme teda do muzea. Teď je otázka, máme klíček, ale myslím si, že tady je strážný papoušek. Wonder how many hands it's eaten. What do you feed it? Thieves, mostly. Good to Většinou know. zloději, dobrý vědět, no. It's a working parrot. I shouldn't bother it. Neměl bych ho obtěžovat. A co What ona? you working on? Crossword puzzle. Tady ještě něco bylo v tom skladu? Tady to vypadá už prázdně, tady jsme to asi jako vybílili. Tak pojďme pryč. Ne, nechci s ním mluvit. Pirate. Když táhám těžké věci, tak bolest a hoří mi břicho a bolí. Oh. Tak to Gabanox, to si musím zapsat, ať vím, co je super matroš. No nevím, jestli je to úplně super. Jako ono tě to asi neoblbne, ale může ti to třeba zlomit nohu. Už s ní laškou 2 týdny, ale brzy asi skončí v zapomenutí. Ještě jsem úplně nepustil paní moderátorku, která i tento týden stolkuje moje reely. A ty jsi tak aktivní, jo, na Instagramu.
Záleží, jak která kýla. Já měl bouli jako pěst na třísle. A co to bylo? Nějaká zvětšená uzlinka? Hele, já se na chviličku vypnu. Mně to došlo hnedka. Kýla, já jsem to dořekla a musela jsem se vysmrkat dráčku a pak mě to došlo, protože tam píše, že která kýla, takže kýla, jo. Kýla v třísle, wow. A já mám pupečnínu. Jsem zpátky, jel jsem na kole zpátky. Výborně. Proč se vždycky ke všem nemocem dostaneme, když přijdu? To s tím čekáte na mě? Samozřejmě. Ne. Dobře, tak, máme ten klíč k té vitríně. Ale úplně říkám, nedívá se, odemkni pouzdro. A nevím, jestli bychom neměli něčím přetáhnout toho ptáka tady. Co třeba jako vzít? Čup, ne? To bych jako nechtěla polechtat ho pírkem. Spočítej sušenky. A ty můžeme sníst? My můžeme dát tomu papouškovi. Myslíte, že nás teďka pustí? Mám dobrý klíč. It doesn't fit. Oh no. Oh no. Žere ještě. OK. On zdrhá. Bereme čáru mezi tím sídle. To je u té Karly. Hele, Karla. Jaká svalnatá. Issue a proclamation? Of course not, Carla. We'll need to generate public support. I'm working on that. People around here don't like any kind of restrictions, even if it's for their own good. But we can put a requirement on ships Královna, aha. Jaký klíče má na ty koruně? Check, so the infrastructure is all in place. Well, it's a start. Scurvy's a big problem. Let's do all we can. Agreed. I've come a long way. Is there anything else on the agenda? Coffee? Káva? Jo, káva. Máme jít za nima. Do sídla guvernéra. Jdeme si podívat na královnu. Bude tam ještě? Ne, je tu Karla. Řekne nám něco? Aha, jdeme zase šermovat. Hra pozastavená, OK. I don't really have anything to say. I just like doing this. Aha. Practice is nice, but I'm busy these days. Governor stuff. OK. Takže governor stuff. Tak pojďme pryč. Já jsem čekala, že uvidíme královnu s naší ženou. A nic. Takže teďka co? My se potřebujeme dostat na tu loď. To byl další náš úkol. To znamená, že bychom si měli dát na... Potřebujeme se zamaskovat, což by mohlo být páska přes oko. Aha. On si ji nechce dát. A ten mop. Aha. Tak to možná musím až na té lodi. Tak. Nasaď. Aha jo, tak dal si ji. Classic and subtle. Like me. But I don't need to be wearing this right now. Aha. Dobře, teď ji nechtěl. A co s tímhle? It's a single perfect instrument that I will keep and Dobře. use. Tak pojďme k té lodi. Hey. Threepwood, I shouldn't even be talking to you. Tak. No dobře, dnes je na velice vidět, že je zralá na čaj s medem a elektrickou dečku. Čaj tady mám. A elektrickou dečku ne, ale pořád lepší než elektrické křesílko. Ach jo. Tak dobře, tak hele, tak půjdeme tady opodál, ať mě nevidí a nasadíme si tohle. Aha. Tak kde si to nasadí? Tady? Dobře. A co to koště? Může si ho dát do ruky? Ne. Dobrý večer, Karaxio. Krásný dobrý večer, vítej. Ona mě pozná i s tou páskou, no nečekané. No, of course not. Just having a little eye trouble. Blepharospasm. Oh, try some cashews. You might be short on magnesium. Or wheat. Cashew?
Kešu je hořčík. Sakra, myslel jsem, že to... Aha, magie. Better take off this eye patch first. Aha. No, tak si... Co to bylo? Ono něco vyletělo z toho okna? Co to bylo? Tady někdo něco hodil? Nice hat pin. Beat its creep. Don't look now, but I think there's a leech on your chin. Buzz off. Okay, a co tady tenhle? Waiter, I can't understand why this is taking so long. Aha, tak ten furt nic jako nenachystal. A co ten kuchař? Nemáme mu pomoct, aby obsloužil tady tohohle číšníka, teda číšníka toho... I remember that stench as if it were yesterday. Dobře, tak... It's Carla's copy of Ingredients by Barbie LaFleur. Tak tohle mi taky nemá pomoct. Tak jdeme pryč. Jdeme pryč a jdeme ven. Pěkný večer, pionýre, krásný dobrý večer. Tak termoláhev nebo chytni pod mikinu Mortyho Jesse, jo. Toho by bylo to očo. Dobře. Takže, co dál? Ta páska je blbá. Tam je myš. The problem with this statue is it's not a statue of Elaine. It doesn't look finished. Tak. Zmapovat nám asi s páskou nepomůže, že? Ale můžeme se ho zeptat. Do muzea s páskou určitě nemůžeme. Za klíčnice... Aha, nic, na něj to nejde. S klíčema nemůže být nějaká, jako třeba, nevím, že by nám na to dá ještě něco, nějakou jinou masku, kterou by na to mohla připevnit. Běž dovnitř. Welcome back. Ahoj. Třeba ty její brýle, ty by se na to docela hodily, ne? Ne. OK. Ještě tam máme vězení, ve vězení asi nic, když to tady vidím. Hey kid. Ano. Hey Stan. Hello there, son. I was really hoping to buy a ship from you. Well, now normally I would do absolutely anything to get you into a comfortable ride right away. But my hands are tied. They're shackled. I can't do it. Not at any price. I'm completely out of inventory. Every ship on the lot was seized by unscrupulous lawyers who don't care about your sailing needs the way I do. Okay, don't worry about it. I've already got a plan to steal a ship from LeChuck. Well, if you don't get killed, look me up afterwards. I'll give you a good price for anything that can stay above the waterline. Naturally, it'll have to be store credit until I get back on my feet. Jasně, riválku. Jasně. Běž si odpočinout. Co jsi udělal, že tě zatkli? Let me tell you something, son. It's not what a man does that matters. It's who he is. Maybe one day, in a moment of weakness, he crosses a line. But if he's confident about what's in his heart, he can hold his head high. And you know what's in my heart, son? Blood and goopy stuff? People are Lidé in my heart. Srdci. Anything I may have allegedly done, you can be sure I did it because I care about people. Co přesně si pro lidi udělal, že tě za to zavřeli? A trošku jsme jim ubral tíhu jejich majetku, ne? Now, naturally, people don't always know that they want the things they want. Sometimes it takes a man with a talent like mine to show them the way. And sometimes people who are jealous of that sort of talent will try to put all sorts of unpleasant labels on it. They use hurtful words like scam and misrepresentation and even fraud. But it's all just marketing, son. As natural as the rocks and the trees and the Melee Island flounder birds. And that's why I'm not worried. I'm awaiting final judgment of the court, but I'm certain I'll be acquitted. Mně se líbí, jak má udělanou tu... marketing. Jak hýbe těma rukama, tak vlastně on je průhledný, že jo, to jeho tělo. A za ním je to pozadí, protože ono se to jako nemění tím sklonem, ale vykresluje se to podle toho, jak se hýbe. To je dobrý. Takže mám vlastně průhlednou vestu. Tak, dobře. Tady ta babka mi asi nepomůže, co?
No one ever works together. All want their own prize. A když ukážu tohle, tak nic, že? Dobře, ještě tady máme tu čarodějnici. Dobrý den, nebo tu voodoo ženu. Můžeme si vzít ještě něco dalšího. Mini hlavu jsme si vzali, okay. That's my last one. Quite the bargain. A ještě co? Vrchní polička, co je na vrchní poličce? My merchandise is top shelf. Can't you at least wait until I say what I'm thinking? It's creepy. Tak, něco ještě dalšího, co můžeme vzít? Nebo teda koupit, my to totiž nebereme, my to kupujeme. Ten trezor bychom potřebovali. Hele, počkejte, a na ten trezor nemůžu použít tady tohle? Scrollwork is nice, but there are no numbers here. Ornament. No dobře, a jak seženu klíček podle ornamentu? This key doesn't fit. To potřebuji nějaký speciální. A nemůžu jí dát ten klíč, aby ho očervala? Třeba tenhle? Ne. Dobře, kupujeme zdarma. Ne. Můžeš mi nabít Laneyho pásku přes oko. Aha. Nabít. The famous eye patch disguise of John Laney. Jak myslí nabít? As I suspected. Kouzlo už dávno vyprchalo. Long since drained away. Good. Great. So, can you charge it up again? I can. If you bring me one more thing. A particular charm of great power. You couldn't have told me this earlier? I could have. You must bring me the bite of 1,000 needles. Then I will recharge your eye patch. Kousnutí 1000 jehel. Can you be a tiny bit more specific? No. All right. I'll see what I can do. Kousnutí 1000 jehel. What? It's soft and extra fuzzy. A není v něm něco? Kousnutí 1000 jehel. Zmocnice, jo. Kousnutí 1000 jehel. What? To je to, ne? To je nějaký, jak se to říká, když do vás zapíchají ty jehličky? To je akupresura. Tak. Hele, není tady nějaká taková knížka třeba? Nekonečný příběh. Voodoo triky. Tohle by mohlo být ono. Can I borrow this book? One book at a time. I only trust you so far. What? Takže my musíme vrátit tu knihu toho kuchaře. Oh no, jak to uděláme? My musíme jít úplně jako dolů do doku. Ne, já jsem se uklikla. My musíme jít zpátky dolů do doku. A musíme nějak vzít tomu kuchaři tu knížku. Are you done with the cookbook? I'd like it back. I'm still using it. Are you done with the cookbook? Taky prostě vem. I'm still using it. A tak jako, co? Are you done with the cookbook? Ne. I'd like it back. I'm still. It's Carla's copy of Ingredients by Barbie LaFleur. A jak ji můžeme vzít? Co s ní můžeme udělat? Nemůžeme mu nějak pomoct. Tak utečeme s tím smetákem. The plaque says, in memory of blooming seagulls of old. Baking versus roasting. He'll never come. No, co teď? Máme koště. Oh no! Oh no! Keep your hands off my mop. No pravým myšítkem je to, co mu říká, že jestli si může vzít a on mu furt řekne, jako, že ji nemůže vzít, protože ji ještě používá. Tohle je pravý tlačítko. I'm still using it. Ingredients indeed.
Ned Slayere, krásný dobrý večer, ahoj, ahoj, ahoj. No, jen zdravím paní nemocnou i všechny ostatní a jdu se sám rekonvalescencovat do říše snů znova hoj. Tak snad bude dobře brzo, Ned Slayere, děkuju moc za krásných 30 měsíců, děkuju. A tak musíme tady ještě evidentně něco udělat, abychom to popohnali. Máme něco u sebe, co bychom tam mohli dát. Doesn't even seem possible. Oops. Oh, well, probably fine. It's Carla's copy of Ingredients by Barbie LaFleche. It's a creepy shrunken head with long, stringy hair. It's a single... I've got enough to last me. Tak co můžeme udělat? It's my very own, very sharp, non-magical ceremonial knife. Tak. So much to do. Pleasantly scorching hot. It's Carla's copy of... Are you done with the cookbook? I'd like it back. I'm still using it. Možná musíš udělat to jídlo. No právě, ale jak? To tady zkouším na všechno klikat a všechno jako tam najít a nemám nic, co bych tam mohla dát. Počkej, co jsi říkal? 6 lžiček čeho? Dej mu sušenky. No to mě napadlo tady tomuhle. Aby měl aspoň nějaký jako předkrm, ale ne. I can't. Just bring me what the governor served me. Of course, sir. No a něco dalšího mu nemůžu dát. Třeba psa. Hlavu. No. A typické, použiju všechno na všechno a projedu každý pixel téhle adventury. A nestalo se, takže něco jsem někde zapomněla. I don't need to update this by hand. The game takes care of it for me. Dobře, tak co nám chybí? Psa jako předkrm, to už zbývá jenom zákusek. Neměla jsem nazbírat třeba nějaký jako houbičky, nebo něco takového, co by do toho mohl použít. Ale přemýšlejte, co nám chybí. Nemůže to být ještě v té loděnici, teoreticky. Bobika nechtěl. The window's all boarded up, and it's very dark in there. Is that an old toothbrush? The assets of this establishment have been... Stan used this to clean his ships. It's all rusted out now. There was a time when... No dobře. This used to be such a bright, cheery place. Tak nevím. Co bychom mu mohli dát? A nemůže to být něco v tom lese. Jak tam byly všude ty... Co je tady? Museum of Pirate Lore. Oh, hi. I've got some bad news. Someone stole John Laney's eye patch. No. Some people have no respect for private property. It must have happened right after you left. Did you see anyone on your way out? Not a soul. Tady ve skladu nic není. Tell me again about the note. It's the actual note left by the ghost pirate LeChuck. To jsme slyšeli. Mapa. To nám taky říkala. Hele, je tady ještě něco, co jsme neviděli, neslyšeli. Plaketa, tady je ta noha. Do skladu. Why do you have this big gear? It's from the Melee Clock Tower. Stolen during a Ahoj, šťastný pirate Luku, raid nearly krásný dobrý 75 večer. years ago. Čau. It was recently found at an inn on St. Martin, where it was being used to mill corn. I traded some old furniture for it that we had in the back room. Has anyone thought about putting it back in the clock? Nah. If the clock started working, it would only confuse people. Tak a co jste říkali? That's a nice ore. The one with the coffin, yeah. The coffin had a lot of water damage when I got it from the voodoo lady in town.
but I managed to restore it. It was used by a certain well-known captain in a daring escape from a Turkish prison. The water damage is actually from the swamp on Scab Island. Unlikely. The prison in question is nowhere near Scab Island. You should think about hiring a research assistant. Oh, I did. Unpaid, of course. Intern. Tohle nepoznávám. Tell me about this hunk of wood. That's an original plank from the Golden Hind, autographed by Francis Drake himself. Kde Francis Drake? Tak, tady je další ta. Tell me again about the hook. Hák, to nám už říkal. Tady nevypadá, že by něco mohlo být. Tu rakev padloval on ve druhém díle. Jo. Hustý. Ahoj, šťastný Luku, ještě jednou čau. No, tak co teď? Obdivuj malou loď, obdivuj velkou truhlu. Once upon a time, I won a t-shirt right here on the front lawn. I used to love these when I was 6. Until I got trapped in one for 2 days. Nemůžeme tam něco třeba dát do té truhly? Jako aby, já nevím. No, ještě máme jako spoustu věcí, les a zkoušet něco pozbírat. To mě taky napadlo. Jakože zkusit tady ty fialové květy. These must be lavender, or monkshood, or cyclamen. Hele, můžeme říznout. Purple flowers. These must be catmint, or wisteria, or sweet rocket. Tak je řízni. I'll treat myself to a purple flower. I hope I don't get tossed in jail for this. Hustý. Můžeme vzít masožravou rostlinu. Gotcha. A ještě tady něco bylo. Jo, tady byly ty chudárky zvířátka. Já jsem chtěla ještě ty houbičky. Co netopír na polívku? No ten asi nešel. Já jsem chtěla ještě ty houby. A když půjdeme tady tak tam bude no, takže my prostě už nic jiného nenajdeme, kromě těchto dvou věcí, protože nic jiného tam nemůžeme uříznout. Tak třeba tohle bude stačit. A kde je ten kuchař? Tak pojďme do doků. V prvním díle byla z lese potřeba žlutá rostlina zase na uspání 3 psů, přitom se objevilo černé varování, že psi nejsou mrtví, ale jenom spí. Pro jistotu, aby lidi nebláznili. Don't look now, but I think there's a leech on your chin. Buzz off. Tak nic. Já se chci strašně kýchnout a nemůžu. Tak, zkusme dát kuchaři tady tu kytku. Ne, tak zkusme dát kuchaři tady tuhle kytku. Nope. Tak já nevím. A co když, já nevím, tahle kytka sežere tuhle kytku? Máme ty kytky na něco. Hele, mně se ještě nezdá. Mně se ještě nezdá, co máme jako dělat s tím psem. Hele, víte, co dělat? Já bych strašně potřebovala pomoct. Já se jenom vysmrkám zase. Pomlouvám se. Má tolik práce. So much to do. Always confused about baking versus roasting. Oops. Oh, well, probably fine. Brilliant innovation. He'll never complain again. Ahoj Skoupre, krásný dobrý večer, ahoj Dashringu, čau. Tak já vůbec nevím, jako nemůžu, něco mi evidentně chybí a nevím co. Potřebujeme prostě zpátky tu knížku, potřebujeme nějak zaměstnat toho kuchaře. Já jsem bezradná.
Tak. Hele, a co ještě otevřít nějak ten trezor u ní? Ten nám ještě chybí. Ten by se měl... How much for the safe? It is not for sale at any price. As I uložen do said, it has been placed with me for safekeeping. Green, half off. Blue, half of half off. Yellow, half of half of half off. Orange, aren't you glad you're here? A tady jsou ty. Scrollwork is nice, but there are no numbers here. Čísla tam nejsou. A když na to použijeme tohle a dáme... Hledej malá čísla. The scrollwork is nice, but there are no numbers here. A nemůžeme u toho mapaře ještě něco ukradnout? Co by se nám teďka hodilo? Ne, on už tady nic nemá. Wally, can I have one of these maps? Absolutely. If you Never mind. Když zaplatíme, no, tak zkusme se s ním ještě pobavit. Tohle už jsme se ptali. I didn't know you made globes too. I don't. This is for reference. It's... Hej. Možná musíme udělat ještě nějakou věc, která nám Počkat, já vím co. Hele, ještě tyhle dveře. I don't see anything useful here. Aha. No a nemůžeme to tím... I skipped school the day they taught lockpicking. This key doesn't fit. This key doesn't fit. Jaj. A není tady něco, co by mi mělo pomoct. Employees only. Pouze pro zaměstnance. A zaměstnance čeho? Co to je za barák? To je k tomu vězení, nebo ne? To je k tomu, že jo? Jaj. No. V prvním díle byla z lesa, žlutá rostlina, no, jo. To je s těma psama. Hele, já začínám být trošku jakože... Welcome back. Ona upekla nové sušenky. They smell nice and toasty, but I've already got plenty of crackers. No a co když nakrmíme toho jejího papouška? It already looks well fed. Tak, a nemůže nám ještě něco málo udělat. Ahoj, Dome, čau. Can I get another key made? Sure. Just write down the serial number and give it to me. A my nemáme další sériové číslo. Co když jí dáme tohle? To nemůžeme. Co máme dalšího? It's pretty well made, if I say so myself. Já si teď nejsem vůbec jistá, co udělat. Ne, další zásek v téhle hře. These are nice. Thanks. No a nemůžeme jich jako vzít si? Nechce třeba psa? Nechtěl tam někdo psa? Nebo nějaký smutek tady? Oh no. A co tady? Počkejte. A co ještě? Ježkovi zraky. Pojď sem, ty ludříku. Co ještě udělat? The note says, forced to close. Thanks for the memories, but cash would have been better. Looks like a volcano island with horns that swallowed a basketball. I think it's a chandelier. Zkus nějaké věci dát u té Voodoo Lady, ty věci do té tašky, co tam. Looks sort of like an eye. Jako myslíš do toho kotle? Nebo tady tohle? Pěkný košík. Myslíš do toho kotle? What's cooking? The feast of knowledge. Počkat. This is a plant with a bad attitude. And enough, it looks pretty and smells wonderful. Do který tašky myslíš teďka? Aha, žádný převlek, já myslím, že to je taška z druhého dílu, tak nic. Dobře. Třeba nám poradí, když bych mohla. Aha. My víme, kde ji sehnat. Dobře, a nemůžeme něco ještě jako
Jakože nějak přemluvit tu ženskou, co jí má, tu knížku. Tyjo, já bych koupil Star Wars Classic Collection a je to hodně lazy cash. Co? Tak, můžeme něco dát na ní. Třeba toho psa? Ne. Tady tu voodoo panenku? Ne. Mi to vůbec nemyslí, já vůbec nevím, co máme dělat. Prostě je to neskutečný. Jakože je to za dobrý prachy, nebo naopak za špatný? Může něco sežrat ta kytka. Can I borrow this book? One book at a time. I only trust you so. Warning, do not... No, Karla nám nepomůže. No, tak, pojďme sem. A co když půjdeme tady za tím vyhlídkovým bodem? Chce se to naučit vařit. Hele, a můžeme tady něco upéct na tom ohni? Taky má rýmu. Nope. To je divný. I could stare at this forever, but that wouldn't be much fun for you. Neznáte to někdo? Nic vás nenapadá. Co už dozad? No, to taky úplně nefunguje. Ty brďo. It doesn't look finished. It's Elaine's flyer about how limes combat voodoo here must be authentic, culturally and historically accurate. The sign said property foreclosed by order of Madison Enterprises. Elaine would never have stood for this when this place has kind of gone downhill. What kind of person would just paint on a wall like that? A ty grafity? Hele, máme všechny grafity. Like a volcano island with horns that swallowed a basketball. A nemůžu použít nějaký klíč, co máme? Nebo třeba tohle. Počkej, kam jdeš, sakra? Nemůžu použít třeba tohle na ten zámek, ne. Pače má to opraví. A co? Jo, pače. Jak kdyby na to nefungovalo vůbec nic. A na ten kostel? Hele, když projdeme všechny ty grafity. A půjdeme za tou guvernérkou, třeba nám ještě něco dá. Já, Brixíku, krásný dobrý večer, ahoj. Edgy. Krásný dobrý večer. Tak, Karla, zase jsme u ní. Já jsem myslela, že už pojedeme a my nemůžeme jet, protože potřebujeme něco pro tu čarodějnici hroznou. A já nevím, kde to sehnat. Je, to je blbý. No a nemůžu něco udělat s tou lahví. Strče a to se jenom rozhoupe. Hele, reálně vůbec netuším, co mám přinést. Nebo co mám udělat s tím kuchařem, aby nám vrátil tu knížku. To je náš největší problém. Přemluvit toho kuchaře, něco s ním udělat. My totiž musíme udělat určitě nějakou jako mezikrok, aby on dovařil... Co je tady? Leloď? Looks like this is going to be a long journey. No parking of demonic, ghostly or undead vessels or scooters. Tuesdays 3 to 4. Say what you want about my evil, horrible nemesis tak, nemůžeme tady něco udělat s nima? Že bychom z těch zásob něco dostali? Tak, co tohle? To nic. Bude určitě nějaká prkotina. Expedition to fabled Monkey Island. Tak pojďme zpátky za tím kuchařem. Pátráme.
svíčka. Fancy. Co tady? Oheň? Nice and hot. Wonder how long I could stand here before bursting into flames. Tak. Já se jenom vysmrkám a hned budem pokračovat. Omlouvám se. Tak, pardon. Brixiku, krásnou dobrou noc. Hele, a napadlo mě, ukazovali jsme mu to koště. Mě teď napadlo, že jsme mu vlastně neukázali to naše koště, že jsme mu čorli to jeho. A neukazovali jsme mu to naše. Always confused about baking versus roasting. Busy? Yup, ingredients indeed. Are you done with the cookbook? I'd like it back. I'm still using it. Dobře. Ne, my jsme mu ho ukazovali. Tohle už nám nepomůže. Busy? Yep. Svítí nám tohle, to znamená, že to máme použít. Nemůžeme tady něco třeba s tím... Nah, that one's got a damaged handle, and mine's brand new. Okay. Oops. Oh, well, probably fine. A když utečeme s tím jeho smetákem sem. It's Carla's. Are you done with the cookbook? I'd like it back. I'm still using it. Ingredients indeed. To nás zase chytí. I say, janitor. Tak, dobře, můžeme mu dát tohle, nemůžeme. Můžeme mu dát... Můžeme mu dát... Nic asi z tohoto. Něco ještě s tím plišákem musíme udělat. Oops. Někam ho schovej. Well, probably fine. 96 teaspoons in a pint. A můžu něco... Podívej si do pelíku. It's filled with nasty looking water. Ingredients indeed. Je plný odporný vody. A nemůžeme do něčeho třeba nabrat vodu. Jako, že by se nám hodila ta špinavá voda. Něco třeba umít, třeba toho psa vymáchat. Já nevím. Hele, musíme na to přijít, to prostě musí být. Buď je to něco, co jsme ještě minuli. It's Carla's copy of Ingredients by Barbie LaFlay. Ano. The food is more exciting when you can smell the risk. Někam ho schovej. Kam? Do ohně? Nice and hot. Wonder how long I could stand here before bursting into flames. Are you sure I can't persuade you to back my... The mop is really convincing me. You must run a tidy ship. Go bother someone else. Takže smeták mi nepomohl. Hele, a kdybych si nasadila, já vlastně teďka nemám u sebe tůže. Ona si tu pásku nechala. Don't look now, but I think there's a leech on your chin. Stay away from me with that mop. Ahoj, Imidži. Krásný dobrý večer.
Čekat, tady tohle proklikáme, protože s ním už jsme mluvili. Řekni to. No. Say it. Fine. You mean the latest masterpiece of fantasy storytelling from Lucasfilm's Brian Moriarty? Why, it's an extraordinary adventure with an interface of magic. Stunning, high-resolution 3D landscapes, sophisticated score, and musical effects. Not to mention the detailed animation and special effects, elegant point-and-click control of characters, objects, and magic spells. Beat the rush. Go out and buy Loom today. Yes. Now get lost. Nice talking to you. Yeah. Dobře. Takže ten chlap nic. It's my very own, very sharp, non-magical ceremonial knife. Tak já nevím, já jsem z toho úplně nanicovatá. It's my very own, very sharp, non-magical ceremonial knife. Teď mi vyskočil achievement, že jsme ho... Don't look now, but I think... Ne. There's a... Stay away. Tak a co tady ten? A teď tady bude zase ten kuchař. A já se do té kuchyně ale nedostanu rychleji než on. Ne, my musíme počkat, až odejde. Až teď se můžeme pohnout. On už tady zase vaří, to je hrozný. It's Carla's copy. Are you done with the cookbook? I'd like it back. I'm still using it. Tak mu to neříkej, já vem si jí. I'm still using it. Tak, hele, fuj červy. Co kdybychom tady dali něco těm červům? To jsme ještě neskoušeli, jakože bychom nakrmili ty červy. Co tak žerou červy? Sušenky? Nebo že bychom mu to tady uklidili? Nebo do něčeho pochytali? Blé? Remind me never to eat here again. A nemůžeme něco hodit do toho ohně? Čapni a utíkej, no to nejde. Kdyby to šlo, tak už jsme pryč. It looks pretty and smells wonderful. Ingredience do prkínka. Tady tu nevím na co, ale něco... This will be excellent. So much to do. Teď je otázka, jestli to musíme udělat s tím kuchařem tady, anebo to prostě musíme udělat někde jinde. Tak, do toho ohně už jsem všechno zkoušela, že jo? Už jsem všechno zkoušela, tam spálit. Jako každou středu, jako každý pátek, je tady váš Arnoš se svou diskotékou. Done, děkuji moc Done, za follow, děkuju. Hele, já to ještě projdu takhle. Na vyhlídku. Krásný dobrý večer a děkuji moc za follow. Teď je otázka, jestli ještě nemáme jako nějakou ingredienci tady ještě sehnat. Červy žerou asi nějaký bordel, ne? Žerou vůbec něco? Jo, tak z něčeho živý musí být, třeba z masa a tak. Aha. Můžeme něčím vypáčit to okno, ale nechce to... Cože? To už jsem si říkal, že jsme se někam dál dostali a on řekne, že to nechce dělat svým ostrým nožem. Tak čím? It says Tan's previously owned vessels. It
It's sad to see the shipyard like this. Stan used this to... There was a time when every mooring would be filled with one of Stan's used... Oh, I remember the first time Stan tried to fleece me. Teď je to jak žila, ne? To, že asi týden. No, červy jsou pěkně to. Já nevím, jak dlouho teda žijou červy, ale pěkně. Pěkně to, pěkně se vypasou. Ale a co ještě udělat teda jednu věc? Co ještě rozčílit toho papouška? Že bychom to zkusili otevřít. Aha. Eye patch worn by Captain John Laney, the pirate of 1,000 faces. Čím pak zkus sekeru, milý Loizo. Zapíchni prkno. Počkej, nemůžeme ho uřezat. Ne, počkej, běž zpátky. Nemůžeme ho tím nožem uřezat. Že by to bylo to prkno a že bychom s tím... To jako vcvrkni do něj. No a nemůžeme jí dát nějaký takovýhle srandičky. Nechce něco takového. Tak. Pirate Times, editor Conrad Lee, ready to publish your unrecognized genius. Jsou takové vědomosti, to teďka nepotřebujeme. Ahoj, Radíme. Jdu si ještě vařit oběd na zítra. Budou bramborové šišky s malinami, s zakysačkou a strojovaným perníkem. Takový sladký oběd. Tak dobrou chuť ti přeju. Dobrou chuť? Nebo spíš dobrou chuť. Ať se dobře daří. A zítra dobrou chuť. No a co, kdybych jich teda uřízla víc? Aha. A tady tenhle mi taky řekne, že už jich má víc? One's my limit. Dobrá. Dobrá teda. A když dojdeme k tomu stromu. Jako možná jsem si tady něčeho nevšimla. Když vezmeme ten nůž ještě jednou. Chudáci tady ty depresivní zvířata. Another resource has given its all in support of my personal goals. I must have startled them while I was... Hey, little dear. It's probably time for them to fly south. OK, tak tady asi nic není. No, tak počkat, tak uděláme jednu věc, no. Uděláme jednu věc. Tohle víme. Oh no. No. Že mě to nenapadlo. Nic jsme neviděli, to bylo tak rychlý. No ale my jsme to totiž dávali do kotle a ne jí. There you go. Bite of 1,000 needles. Tell me, is this an ancient powerful charm or simply a plant you found in the forest? You were pretty opaque about what you wanted, even for you. I took my best shot. Very well. You've always been the close enough sort. Thanks. Jak to vytáhla z té podprsenky. No takže takhle. Drink your rejuvenation and awaken. Death? It's nothing to worry about. John Laney, this hapless boy needs your help. Hey. Take pity on him and bring him the power to hide from his enemies. Well, you don't have to put it like that. That's it? Unless you want the extended service warranty. No, thanks. I'm not a sucker. Takže to je všechno. Maybe try it on first, before we discuss payment. Well,
How do I look? Wow, vypadá jako mrtvola. Zombie, doslova zombie. A fakt, za fešnej zombík. I'll just wear it when I really need to. Okay. Takže když si to nasadíme, tak vypadáme jako zombík, a když si to sundáme, tak vypadáme jako člověk. To je dobrý kouzlo. To by mě zajímalo, ale jak dlouho to vydrží, aby nás neobjevili. Tak, teď už máme, doufám, všechno, takže my jsme nepotřebovali celou dobu tu knihu. Tak, dáme si tohle. Aha, nemrtvák. Aha, jdeme za ní. Hi there. You must be the quartermaster. Yep, you look like a guy without many options. I need a swabby. It's Třeba BYON. uklízečky. So, show me a decent mop and the job's yours. Okay. Takže ukážeme jí mop. Tady máme mop. Let's see. Stick, blobby, spongy pad. Good enough. Good enough. Výborně. We'll be getting underway soon. Why don't you come on board and I'll introduce you to the crew. Takže jsme se právě nalodili na Lečakovu loď. Mezitím ve Skambaru. Threepwood's on the Chuck's ship. He's got some kind of disguise. From the bargain bin, it looks like. So what? You don't think this could be a problem? We didn't plan for him. I hate not knowing what's going on. I should have taken him out the minute he walked in here. Don't worry, we'll know what's going on. Yeah? How? I've got a spy on board the ship. To je démon. Část 2. Nebezpečná cesta. So once you were on LeChuck's ship, you turned the tables on them. You whipped out your sword and said, "I'm your captain now. Take me to Monkey Island, where you'll all walk the plank." More or less. The name's Gullet, but you're not to call me that. To you, I'm the first swab, and I want to hear the capital letters when you say it. Look. Capital 1. Got it. And this is the old. You'll be spending a lot of time down here. I thought we'd have a union or something. How much time is a lot of time? All of it. You work here, you sleep here, you take your meals here. Forget the world you knew before. This hold is your world. The hull is your ground. The deck is your sky. And I am your deity of choice. A cruel and vengeful deity. I only have one simple rule. You are not to leave this hold under any circumstances. Any questions? Nesmíme opustit nákladový prostor za žádné. Where's my bunk? You might be all right inside one of the crates. Otherwise, be sure to cover your eyes. The chickens like to peck. But it's probably safest if you don't sleep at all. The chickens have their ways. No ty kuřata vypadají docela děsivě. Co je k večeři? What's for dinner? Oh, we'd like a bit of dinner, would we? Well, perhaps we can arrange a bit of roast duck under glass for your majesty. But seriously, learn to catch rats. You can drown them in your mop bucket. They make their own sauce. What if I need to, you know... Use the portal. Don't get anything on the ledge outside, though. I hate an unsightly ledge. Nechoď na Římsu venku, nesnáším špinavý Římsy, takže nesmím mu je po to. Dobře, co se stane, když odejdu? Za žádných okolností. The worst punishment you can imagine. A to je? I throw you back down here. Nothing's worse than this. Dobrý, tak to nám toho moc nehrozí. Dívejte na něj, on má zapíchlý nějaký železo v břiše. V tom pytliku má svoje střeva a má uřezanou hlavu. Ten vypadá hrůzostrašně. Co máme dělat? To urazilo tu slepičku. Is that the whole answer? You're supposed to be swabbing. I want this hold sparkling, as if it was clean. Now, get to work. Co mu to tam hodil?
To je pěkně nechutný. Hele, ta slepice, já nevím, jestli to vidíte přeze mě, ale ona má v sobě vajíčko, který tam levituje. Nebo spíš ono nelevituje, ale ono je uvnitř té slepice. To by mě zajímalo, jestli ho snese. Dobře, co to je? Přivonět seberte tuk? No way am I picking that up with my hands. Že to tuk? I think it's chicken grease. I hope my roommates don't get upset. Tak, to má více. I'll keep my distance. Mothers are more vicious defending their young. Ano, a tak to kuře ještě není na světě, takže asi ještě nikoho nebrání. Jsou jedlé. Is the taste of after chicken the same as the aftertaste of chicken? It's an inspirational instructional pamphlet that I'm supposed to carry around and read. Takže vezmeme ji sebou. Nastoupit odjezd, prožura nového člena posádky, lečák, všechna práva vyhrazena. Ztratit důvěru, záchvaty vzteku, dopustit se pod vodu, překonat uvítání, vydat falešného svědka, znič milovaného, znič krásu, vyhrožovat tělesnou újmou, spáchat tělesné ublížení, zabít ty, kteří se pletou do cesty, z knihy Lečakův způsob, pracovat, nenechat se vyhodit, loď je začarovaná a nedá se nalodit kromě její posádky. To zahrnuje i tebe. Takže si s tím nedělej starosti, pokud dostaneš padáka, tak pak se třes. OK. The rest of my gear is in there. To je moje taška. I hope it'll be safe down here. Yeah, it's probably fine. I can't see much through this thing. A nemůžu to otevřít? I can't see much through this thing. Yep. A nemůžeme to odšroubovat? Yes. Boy, these are really wedged in there. Dobře, tak nemůžeme ten nůž namočit do toho tuku? Nebo třeba tím peříčkem tam namočit ten tuk? Silně zašroubované. Všichni, co nám povoluje? Povoluje za ty, ne? Za tvrdlý šrouby. Boy, these are really wedged in there. More chickens? Ajaj, lepka. Hooray. I am Murray, the all-powerful demonic skull. But you have me at a disadvantage, withered zombie man. Have we met before? No, but I'm a big fan. Ah, my reputation precedes me, like the locusts before the storm. Locusts? But I will sign no autographs. A curse of painful boils on your left foot for exposing me. I'm here undercover, gathering valuable information for the exquisitely devious Captain Madison. Madison? Very interesting. Ooh, I probably should not have said that. Do me a favor and keep it to yourself, withered zombie man. No problem. Jakou má krásnou srdíčkou za tu záplatu. Aha. Utři ducha kuřete. Utři ducha kuřete. OK. Jako my ho to špínou. My ho to špínou budeme jako čistit. Jakože vlastně špinit. Co je tohle? O3 krmení pro kuřata. O3 podlahu. Aha, já to můžu dělat na čisto i na špinavo. No počkejte, ale když vezmeme to teda na to koště a dáme to na to. Is that your catchphrase or something? Na toto a otřem to na ten šroub. Teď by měly být to, ne? Close enough. Už mám čistý? Aha. My roznášíme tu špinu všude okolo. Tak, a co můžeme udělat? Šup. Jdem to odšroubovat. Hele, nezasekl se mi chat. Píšete něco, protože já naposled vidím zprávu od Celpa, jenom pro kontrolu, abych si to když tak refreshnula. Jenom tak, možná nepíšete. Možná se soustředěně díváte. Test, OK, dobrý. Tak, nepíšem, chápu. Tak, hele, okno. Protáhni se otvorem. Těsné.
Dobře, tak asi jdem uklízet. Úpěnlivě sledujeme tvé myšlenkové pochody. Ale a když to, co jsme zasvinčili, znovu otřeme, otři průzor. Fuj. Lepší? On to tady má jako špinit. Tady na ty schody to dát nemůžu. Fuj. Já to můžu jako špinit a dávat tam. Lol. A teď otřu ten průzor. Fuj, on na to dal víc. Aha. Tady to dává jako dohromady, dokupy. Téměř. My jsme za to dostali nějaký achievement. Tak moment. Dát si pauzu. Vezmu krmení pro kuřata. A můžeme nakrmit kuře. Třeba nám dá to vajíčko. Počkat. Nesmíme nic zapomenout. Dáš nám vajíčko? Don't bite my fingers off, okay? Nic. Můžeme vzít další. Hele, a co když ji přežereme? Ne? Vždycky dám pravý tlačítko, musím dát levý. Já chci to vajíčko. Ham. Je to až moc napínavé, tak sledujeme. Tak to jste hodní. To jste hodní. Tak třeba budou mít další vajíčka. Ahoj Rodgere, krásný večer. Čau, čau, čau. Jinak zdravím a všechny, kdo dorazili. Tak. Kdo třeba dorazil teďka v průběhu? Co s tím krmením? Jako, to se mi nezdá, že by jako to bylo všechno. A co když ji zasviním? You missed a spot. Seriously, get some new dialogue. I'll let that one alone. She's got an egg. A když zasviním tu jinou a dám jí to zrní, jo. Dáme si pauzu. Ne. Dáme si pauzu. A co ta lepka? How come you're working for Captain Madison? I owe her a favor. To není tvoje věc. Aha, tak nic. A teďka, když bude to kuře zasviněný. At least they don't smell like live chickens. Asi se nic nemění. Close enough. A co když udělám ještě s tímhle? Fuj. I've got a good feeling about this, but I won't fit through with the mop. Dobrý pocit. On z toho má dobrý pocit. Fuj. Tak když si nemůžete sundat, já nevím, třeba... Že si to jako něco... Co vždycky namastí, aby to šlo dolů. Vlézt dovnitř. Podívej se dovnitř. První se podíváme. Nic nevidím. To byla mrtvá ryba, viděli jste jí? Podívej se na kormidlo. Kam? My jdem pod vodu. Máme 8 minut. Co teď? That's a big rudder. Máme 8 minut na to, abychom mohli být... Velké okno, tam bude lečák. Já jsem myslela třeba, když nejde sundat prstýnek, takže se to dává na to mýdlo, ne? Nebo něco takového. Aby to jelo do... To vím, že babička vždycky jí opuchaly prsty, tak se to musela... This is a bunch of empty containers of monkey blood and squid. Měli bychom se schovat někam, ne? Feast your eyes on this, me hearties. The one and only map showing the exact location of the secret of Monkey Island. Yeah. The map will be kept in my cabin.
Jak nám to tady prozradí? Now, before we can follow the map, obviously we must make our way to Monkey Island itself. Let's have the potion report. Wait, there's a potion? You don't remember that from my other story? To get to Monkey Island, you have to brew a special potion. To mě nenapadlo, no to teda. Ale ty Aleček jste tam už byli. A jak ten lektvar funguje? To mě zajímá. Nobody does. Je to magie, jen ti to pomůže najít opičí ostrov. Ale ty Aleček už jste tam byli. Pokaždé musíš udělat lektvar, aha. A co v něm je? Let's see. It's got squid ink and monkey opičí krev, ingoust, placatá lepka, už si... To si určitě pamatuju. A také z kořice máta a síra, nějaké barviva a konzervanty a živé kuře. A ještě bude 12. Okay, I think I got it. The potion is nearly finished, Captain. All that's left is one flattened skull, and we'll be ready to cook it. Excellent. You there, in the back, new guy. You look familiar somehow. A potkali jsme se asi před hodinou. Chodíš někdy na uklízecké sjezdy? Do you ever go to Swabby conventions? Well, no matter. Go and get us a skull. A flat one. Any questions? Well, why does it have to be a flat skull? Because the recipe says so. Where should I look for a skull? That's your problem. Can I have a raise? Sure. Straight into the rigging, where you'll hang by your ankles for the next few years. To je zvýšení platu. Got it? Never mind. Yeah, you get used to it. Tak. Why do we need a skull? Ještě ho budeme takhle. Voodoo lektvar, právě jsme to řešili. OK. V prvním díle se tam dávala pirátská vlejka s lepkou. Aha. I'm on it. One skull. Flat. Be quick about it then. Meeting adjourned. We'll finish the potion and then I'll see about getting my hands on that map. Jako mě napadlo, aha, my už nemáme tu sušenou hlavu, že to by mohla být ta placatá lepka. Neměl bys nahoře v raním oku dělat hlídkaře? Můžu se tam podívat? There's nothing you need up there. Any ideas for where to find a skull? I'm really more of a watcher than a helper. Ten má dobrý hlas. Shouldn't you be up in the crow's nest doing lookout stuff? The best show is down here. I want to see if you screw up this thing with this girl. Gotta go. I've got a job to do. My condolences. Spotřebované zásoby lektvarů. Containers of preservatives and coloring agents. To je tohle. I think it's just a sculpture. I hope it's just a sculpture. Něco jsme vzali. This is a bunch of empty containers of preservatives and coloring agents. Co jsme to vzali? Vzali jsme... Aha. Připravit k palbě. Looks like it's empty. Aha. A nic. A jo, tak něco se tam vystřelilo, ale vypadá, že je prázdný. No, tak to jenom jako vystřelilo. Tak. Nice looking skull you've got there, Apple Bob. Now, before you get any ideas, I'm a ghost. My skull won't work. And Putra already asked. Why don't you stick your own head in the pot and see what happens? Relax, I was just making conversation. I'll find a skull someplace else. Tak jdeme hledat lepku někam jinam. Můžeme jít sem nahoru. Tady je lečák. Now's not a good time to attract attention. The very first item in the ship's safety procedures is never to try to pet scruffles. Tak, co je tady? Cedule. One bell, harmonogram horní posádky zazvoň jednou, hlasování posádky zazvoň dvakrát. No dobře, tady se ohřejeme. Lečák. Co
co mi řekl, abych zase udělal? Jo, a tady je ještě za ním něco. Ne, nechci s ním mluvit. Ne, nechci. Místo toho použijeme mojí. Ale tak můžeme jít ještě sem do lodi, do podpalubí. Tam je ten náš hlídač, za ním bychom asi neměli jít. Přečti si ceduly. Démonický oheň. Chcete jim překrmovat moly hlupáku? Má zažívající potíže, už mě nebaví to uklízet. Tak, tady je kartička, yes. A tady je lis. Oh, I barely touched it. Just fell apart. I was barely even here. Myš? I guess it's a good sign if they're not trying to leave. Blížit se do Lečákovy kajuty. My jsme u něj. Mám pocit, jako bych to už někdy viděl. Wait a minute. That looks exactly like Elaine's wedding veil. If I'm wrong about what that is, taking it would be a big mistake. If I'm right, it would be a bigger one. If I'm wrong about what that is, taking it would be. It doesn't do much to cut the chill here, but I know art is supposed to grab you, but this is taking it too far. Tady je kartička. Krásný dobrý večer, ahoj Praetoriane, krásný dobrý večer, vítejte všichni. Doufám, že se máte skvěle, úžasně a nádherně a vítejte. Jak jste se měli, jaký byl stream a děkuji moc za raid, děkuji moc. Doufám, že to stálo za to. Au. Tak, a tady máme lepku. Well, ironically, I was sealed up in a crate, and she freed me. Oh, you mean like I just did? It's not the same thing. Ahoj. Tak, what exactly is Madison up to? I would be a poor spy indeed if you diminish us. Takže já jsem říkala, jeho zjistit, sebrat. No. Aha, tak musíme ho nějakým způsobem do něčeho strčit. Ne, počkat. Dobrý večer a děkuji moc. Tak zkusme vlastem. To se neotevře. To je na pytel. A nemůžeme na to použít třeba zase nějaký nástroj. Třeba tady tohle. Tak musíme něco udělat s tím kormidlem. Velikost kormidla. Nemůžeme tam dát třeba šrouby asi k ničemu. Krásný dobrý večer. Tady ještě okýnko, ale to taky není k ničemu. Tak musíme... Počkat. Tady ještě máme co? Docela malá kotva. Looks like it'd be more useful for fishing than stopping. Nemůžeme něco udělat s tou kotvou, že bychom ji jako třeba spustili? Ne. Není na ní něco, co bychom mohli vzít, není. Takže jdeme zase nahoru. Ahoj Jacobe, krásný dobrý večer, vítejte. Vítejte. Ještě jsme nemluvili s nima. You heard the captain? It's nearly finished. Go and find a flattened skull, like he told you to. You can't do that. Find a regular skull and flatten it. No to víme. Máme dole tu mluvící lepku. The potion smells like it's ready to go. It's just missing the flattened skull. Tak jako jediná možnost, jak to udělat, je... Můžeme na něj něco hodit, třeba tohle. Ne. Musíme ho do něho strčit, protože proto na ně dáme šrouby. No, hele, tak počkejte. A co kdybychom si sundali tohle? I better leave it on while I'm on the ship. Aha. Musíme ho přesvědčit. I really think you should come with me. No. I can get you close to LeChuck.
I would very much like to be able to spy on LeChuck himself. Very well. You may transport me. Máme placatou lebku, nebo budeme mít placatou lebku, takže jdeme u této Kingdom. Ještě ho musíme, a na tom mandlu jsme ho měli slisovat, že jo? Jak ho jinak slisujeme? Ten mandl na to byl úžasný, ale my jsme ho rozbili. Což je docela blbý. A tak potřebujeme něčím ho slisovat. Tak, tuhle lebku. Ona není placatá, tak to tam teďka nedám. Hey, that skull isn't flat. Není plochá. Takže pojďme sem dolů, pojďme k tomu mandlu. A pojďme tam strčit tu lebku. I don't think he wants to see a broken laundry machine. No dobře, ještě mě napadá to velký kormidlo. Že s ním by se dalo ho splácnout. A nebo ho hodit z hora a on se rozplácne o tu, ne? A nebo ho dát do toho kanónu. What's it like working for LeChuck? I can't complain. Really? It's in the employee handbook. You'll live longer if you remember that, Nougat. Máme odbory. Ne, já jsem se chtěla zeptat na ty odbory. Máme odbory. You should don't. Aha. Gotta go. I've got a job. My condolences. The crow's nest is up there. There's nothing you need up there, new guy. I think it's just a sculpture. I hope it's just a sculpture. This is a bunch of empty containers of preservatives and coloring agents. Tak, jak můžeme tady tohohle borce odlákat? Že bychom zazvonili na ten zvoneček. Now's not a good time to attract attention. I have a skull for the potion. Is it a flat one? Not exactly. I said a flattened skull, you useless bilge rat! There's nothing you need up there, new guy. Dobře, tak nemůžeme dát tohle do toho kanónu. Něco potřebujeme dát do kanónu. Looks like it's empty. Je to prázdný. Co bychom tam mohli dát? Máme něco, co můžeme vystřelit. What's going in there, Murray? I didn't realize how hard it would be to see anything from your pocket. Good thing I have excellent hearing. A tohle nemůžu vzít? Nemůžu. Tohle nemůžu vzít. Tohle nemůžu vzít. Jakože bychom něco... Pak je tam ještě dole ten... Pak je tam ještě dole ta věc. A to kormidlo. That's a big rudder. That's a big rudder. Tady pod tou vodou nic víc není. Mně se zdá, že by tady ale něco, jako měli bychom ještě něco udělat. It's the ship's hold. Home sweet home? Home sweet home. On může i naopak. On může vyjít ven. I think it's chicken grease. I hope my roommates don't get upset. Ale počkejte. Ew. Počkat, hele, tady něco je novýho. A to jsme vytří místo kuřete.
Aha. You missed a spot. Oh, nuts. Ten mi to tady bude furt házet. Teď je otázka, jestli jako... Close enough. Když budem to kuře furt krmit. Oh, nuts. Ale k čemu nám to bude? Fuj, my jsme si zaflekatili. A co když dám ještě jednu na ten obří průzor, to už asi jako nepotřebuje, že? Nuts. If I clean off the grease, I won't be able to leave this way. Ne, počkej. Na co jinak jsou tam ty, že jo? Na co jsou tam jinak? To krmení pro ty slepice. Když to vezmeme s sebou. Když si vezmeme to krmení pro ty slepice s sebou, komu to tam můžeme dát? No a ještě něco s tou kotvou. Tak má tady někdo rád zobání pro slepice? Asi ne, co? Looks like it's empty. I've got enough to last me. A nemůžeme dát sušenky tady tomuhle ďáblovi. Jo, můžeme ukázat lepku. Aha, a to je všechno. There's nothing you need up there, new guy. Neohnivej, na něj by se tak jako hodila voda, co? Abychom ho uhasili. Nemůžu ho podplatit? This is a bunch of empty containers of preservatives and coloring agents. What's for dinner? Ah. Aha! You're out and about. More importantly, is the taste of after chicken To bylo same as the špatně. aftertaste of chicken? Ahoj Riválku, vítej zpátky. Ale on odešel do té kuchyně, takže to byla naše šance a tam určitě něco bylo, co jsme měli udělat. Třeba když se nají, tak někam potom půjde. Tak pojďme zpátky tam. To bylo poprvé, co jsme ho viděli, že by odešel. Nemůžeme tady na něj narafičit nějakou past. Třeba to zatlout, aby nemohl vyjít už ven. A my můžeme jít takhle do podpalubí dobrovolně. Tady nic není. To není klíček odsud. Ahoj Anakine, čauky, čauky. Dneska modrásek, no, ale já tady teďka jsem trošku jakože... A co kdybychom vyšli s tím mastným koštětem? A dali mu to tam nahoru. I'll leave my work down here. Aby jako na tom uklous. Teď se podívat, jo, vidíš, to je dobrý nápad.
To je dobrý nápad. Ne, tak nic. Škoda. Nešlo to. I already had some chicken feed. I don't think so. Dobře, tak. A nakrmíme ducha kuřete. Vezmeme si krmení pro kuřata a nakrmíme ducha kuřete. Vezmeme si tohle a nakrmíme ducha kuřete. Když to jde jako furt dokola, mě by zajímalo, jako kdy bude to ono místo, kdy on řekne stop. Nebudem krmit tady tohle a třeba vylíhne to vajíčko. Proč by to tam jinak bylo? Jak jinak můžeme slisovat něco pevného? Buď to hodit z vrchu, jako mám za to, že musíme vylez nahoru na ten sloup a hodit to dolů. Takže musíme toho čerta nějak přemluvit, aby šel někam pryč. I'll keep my distance. Mothers are more vicious defending their young. Co když jí to tady jako dáme tady před ní? Hele, hned jsem zpět. She's got an egg. No, Berče detektiv s ničím se nepáře, ale
Já už takhle zkouším jako blbiny. Jako mě napadl ten nůž, který by tady něco mohl uříznout a ne. A u lečakání jako nic jiného není. Ne. Přečti si ceduly. A nemůžeme s tím nožem tady něco málo udělat. Tady ne. A co třeba s těma hřebíkama? I got these from the porthole. Jasně. Na tom slisujem tu lepku. No, teď to bylo to první, co mě napadlo, na čem to uděláme. Ale tím, že to bylo rozbitý. Let me apologize in advance. You're gonna have to take one for the team. I see no team. Only you, withered zombie man. Let me assure you that whatever you're planning, it will be nothing compared to the torments that I will... Chudáček. Tak máme ho. I would admire your methods if they had been used on someone else. Thanks, I guess. No bohužel jsme to na nikoho jiného nemohli udělat. Jejda. Takže tam na to šly akorát tady tyhle věci. No super. Počkat, co tam bylo? Promluv. Hey, what are you... Next stop, Monkey Island. Swabby! Why are you out of the oven? You're not ready for the deck. Where's your mop? And also... On to vylije. Oh no, na nás. A my ho najdeme. My budeme na Monkey Islandu. Ne, on to vylil. On vylil náš drahocenný lektvar. Je s lepkou a ze všem všudy. Chyťte to. Tak a půjdeš přes palubu, ty jeden. I can explain, sir. I guess you'll be first swab now, whatever your name is. A promotion. I won't let you down. This'll be ruined now it's spilled. Start making the potion again. I'm in me cabin, gritting me collection of other people's teeth. Takže znova. You do the potion? Is that even possible? No! We barely scraped together the ingredients the first time. We're out of almost everything. Let's tip the cauldron back and pretend we're working on it. Maybe he'll forget about it eventually. You don't know LeChuck like I do. But it'll buy us some time. Is this one of those times where you substitute different stuff for all the ingredients and it works anyway? No, they were right. We couldn't make the potion again. But you told me that you can't get to Monkey Island unless you make the potion. Well, I did. But, as it turns out, there is a way. We storytellers call what's happening now a twist. There was an important piece of the puzzle that I hadn't seen yet. I started by looking around the ship for opportunities. Ahoj, Hapeka kusy. Nemocně, ale dobře. Co ty? Co ty? Tak, dobře. Takže uklidni Iron Rose. Plundering prospects. You won't need those. I'll find a way for us to get to Monkey Island. It's empty now. Boba Oradu. Hey, Bob. Have you got any ideas on how to get to Monkey Island that don't involve a voodoo potion? My mind's a blank. I try to keep it that way if possible. Jo. Takže ten nám nic neřekne, tady je to prázdné, jsme se uklidli a pojďme se zeptat, hele, my už můžeme jít nahoru. Pojďme na tu vyhlídku. On si tady čte. Nice view up here. Sure. I'm just looking around for another way to get to Monkey Island. Be my guest. Já bych měla teda brutální strach jít do toho koše. Hey, Flambe! Ship ahoy! It's Captain Madison. Ready the cannons. Don't worry about it. LeChuck already knows they're out there. Wait, never mind. Something's going on. They've got a cauldron on deck. A my jim ho ukradneme. Looks like a cinnamon stick. Mint, squid ink. Hey, wait a minute. I know that recipe.
They didn't come to sink us. Those weasels are going to Monkey Island. Okay. Podkopali moji výpravu, aby mohli získat cenu pro sebe. Ti podlí zloději, to je pirátství. Those double-crossing thieves. Ti žraloci dole, vidíte je? Tam jezdí dole. V té vodě. Ta hudba zní, kdyby byl v kostele. No. A well-placed stab in the back is cause for celebration. Oni nemají lepku. Oni nemají placatou lepku, došla jim. They're missing a skull. Nepotřebujeme lektvar, protože ho mají oni. Vše, co potřebují, je lepka, pak se vydají na opičí ostrov. What? Sorry, I wasn't paying attention. Make ready to sail. Do I look like a quartermaster to you? You sure don't look like one to me. I'll go talk to Iron Rose. This is gonna be great. If you say so, Swabby. Ahoj Michale, čauky. A mám se dobře. Taky pohodička, jsem trošku nachlazená, ale jinak dobrý. Co ty? Co ty? Looks like it's empty. Ne. Tak připravit, tak pojďme za ním, ne? Pojďme za tím lečakem, nebo jak on se jmenuje. A on tu není. Předstírej, že řídíš loď. Tak pojďme. Je vhodná doba. 1 bell, crew voting. 2 bells, the Chuck shouting. On říká, že je v té kajutě, tak pojďme za ním do jeho kajuty. Tak mám zase nohu, slušně řečenou v háji. Včera jsem se zranil na bazéně, když jsem se chtěl svést na tobogánu. Prostě jsem se kolenem bouchl o ostrý roh, krev mi netekla, ale modřina z toho bude. Ale tak modřina je v pohodě, to se ti zahojí za chvilku, jestli to není nějak zlomený, naražený, cokoliv. To bude dobrý. Ale se to musel bolet. What's your name, Swabby? Gibru, ach, Mike, obávaný. Swabby is fine. Any questions? None? Good. I likes an unquestioning crew. Now, get back to work before I use your entrails as bait. Kočičky paráda. Don't forget the keel hauling tomorrow at 4. I like to think of it as a team building exercise. I won't. Pardon, že se takhle vždycky odmlčím. Čiči, kde tě mám? Čičí. Dobře, no. Co teď? Bychom se mohli podívat do té kuchyně? I've got an idea for how we can get to Monkey Island after all. Does Iron Rose know you're working on that? Instead of swabbing things that need swabbing? Not yet, but I'm on my way to tell her. Máme tady kuchařku, putra. Jo, to je tahle, co nemá, nebo co má ústně voducha guchu. Of course not. I mean Iron Rose. Right. Good thinking. Kartička. Tak, co tady je? Pronikavý zápach. But no, it's just the pantry. You'd think on a ship there would be opportunity to change the water once in a while. You might want to change this water someday. Just a thought. It's not water. I'm marinating the plate scrapings for tomorrow's dinner. Wow, fujky. Can I ask about that pepper shaker? It was demon pepper, made from demon peppers, which are basically the hottest peppers you can get. Do not, under any circumstances, put it on anything you intend to eat. I like spicy food. Not like this. Burns on the way in, burns on the way out. In between, burns. Doesn't matter though. The shaker's empty. I'm all out. Tak tell me about the pepper. It's very empty. Nemůžeme vzít těstoviny. I'm not sure those are quite dead yet.
nechutné nářadí. It's cute that you think there's a difference. Rostomilé, tak, nabídni pomoc při mytí. Can I give you a hand washing these plates? Nah, I already did those. Aha. Tak to je pěkně nechutný. Hele, skříň. Odrážku z dřeva. But it could keep something in. There must be something fairly nasty in there. Hey, Putra, what horrible creature are you keeping in here? You have to bar it shut. What? The cupboard's empty. The board's just there to keep it from flying open in heavy seas. Oh. You think you'd never been in a galley before? A nemůžeme to vzít? Somehow I wish I'd never asked. Aha, tak nic. Dobře, tak, do podpalubí. Co máme ještě v podpalubí? Tady je zase tohle. Nemůžeme vzít tu tašku? The rest of my gear is in there. I hope it'll be safe down here. It's probably fine. Nemůžeme vzít tohle? A že bychom to vzali nahoru? Ne. OK, tak musíme něco udělat na tom podpalubí. Na horní palubě. Bude muset připravit dělo k palbě. Co do něj můžeme dát? Máme tady tu lepku, máme tady ty sušenky. Počkat, a nemůžeme to udělat tak, že když půjdeme do té kuchyně, že na, jakože, ne, ona mě zase bude tady nadávat a když půjdeme sem a vezmeme ty sušenky a dáme je na ten, jakože pepper, ne. Kolik má let Morty a Jessie? Morty má 6 a Jessie 2. Nebo bude mít v květnu 6 a Jessinka 2. I have an amazing idea. Does it involve mobbing? No, it involves following another ship to Monkey Island. See, Captain Madison is just east of us right now. They're brewing the potion to go to Monkey Island. So I'm gonna help them finish it, and then we follow them. All I need to do is get them a skull somehow. Make ready to sail. Aha. Takže my tam hodíme tu lepku do toho. Golett gave us a perfect excuse to skip it, and now you're about to screw it up. Let's lock him in the hole. Whoa, hang on. What do you mean you don't want to go to Monkey Island? It's not a cryptic metaphor, Swabby. We mean we don't want to go. There's nothing on that island except for the secret. The secret doesn't split 6 ways. 7. LeChuck only wants it because of his obsession with that stale glass of milk Guybrush Threepwood. I think you're making a mistake. Let's put it to a vote. Voting is supposed to be at 1 bell. Hlasování. The matter before the crew is the question of whether we should go to Monkey Island. I vote nay. My hlasujeme, že ano. Aye. The vote to go has to be unanimous. It isn't. Meeting adjourned. What's unanimous? It means I had to convince each and every member of the crew to change their vote. Wow. Dej tam příbody a vystřel z děla, no. Morty vyfasoval mladou kočku. Jo. Mají hezký věkový rozdíl. Jinak jsem se včera taky krásně prošel po Olomouci. Do toho jsem měl naspáno 3 hodiny a prakticky byl celý den. No, opravdu jsem nečekal, že tak pěkný den zakončím modřinou. Jako je to nepříjemný, no. Jako věřím, že to muselo bolet jako čert. To zase jako jo. Ta hra, to je hustá hra a je vtipná, je. Tak. Okay, Marie, I just need one more thing from you. I hope you're not allergic to gunpowder. Of course I'm not. Hey, what are you doing? These things are dangerous. Jo. Tak. I better get my hands on the Chuck's map first. Aha. LeChuckovu mapu. What? Keep your eyes off that map, Swabby. That be the one true map to the secret of Monkey Island. Procured by me at great expense and no small amount of trouble. On má ruku v těch vlasech, asi jo, že? Takhle zezadu. Leastwise, not while they still reside in your skull.
Keep your eyes off that map. Dobře, tak jo. Tak zkusme s ním promluvit. What do you want? I may have figured I spotted another ship making... What does that nameplate say? It says LeChuck. And LeChuck is a leader. One more thing. Now that you'll be first swab, you'll be needing to take this report, fill it out, and give it to Iron Rose. Some say it's grog that keeps a pirate ship running. It's not. It's paperwork. Když máme nějakou jako tady práci, ne, tak to jdeme vyplnit. That seems dangerous. I better just show it to Iron Rose like I'm supposed to. Počkat, a Iron Rose je ta, co je nahoře, že? Co je nahoře na palubě. Tak jdeme jí to dát. Kde je? Iron Rose? Listen, about that trip to That we voted against. Exactly. I want to try, or if not your mind, then at least your... Good luck with that. As quartermaster, it seems like you, who I will point out, very much want... I've been with LeChuck a long time. Exactly. No, na začátku jsem obdivovala způsob, jakým viděl svět. Že ona do něj byla zamilovaná. Through a reddish haze of constant anger? I don't know, that's just it. I can't even remember what I found so inspiring. It makes it hard to follow his lead on a personal quest like the secret of Monkey Island. Oh. Na krásnou dobrou noc. Can we vote on going to Monkey Island again? Ne. Tak počkat, pojďme ji přesvědčit. Okay. Dobře, tak ji pojďme dát tohle. Could you initial this report, please? This doesn't look complete. I'm sure you can find more wrong on this ship than that. Okay. OK, tak co je v tom? Můžeme se... Prozkoumejme hlavní zprávu. Kolem lodi nepořádek, uklízeče, vrať se k Iron Lady, teda Iron Rose. Takže musíme najít nepořádek. That looks like a permanent stain. Ugh, smells worse than it looks. Tak, to bude v záznamu. Jo, jsme jako Rimmer, zapíšeme si to všechno do záznamu. Myš? Ghost rats. Jo, krysa, duchové krys, ty by tady neměly být. Špinavé nádoby v kuchyni, to bych tam taky zapsala. It would take forever to itemize in here. I'll just make a blanket entry for the whole galley. Kuchyně je nechutná, dobrý. Tak, co dál? Ještě bych ty slepice možná nahlásila. Tady tohle. I'm not sure if this is ectoplasm or what. Ugh. Máme všechno? Ještě 5. A nemůžeme dát tady ten hnus na tom okně? Jasný. It's revolting. And it's a slipping hazard. That's it. I've completed my report. Výborně. Bohužel ráno stávám dřív, nestíhal jsem, promiň, a brzo vstávání. Já to chápu, Míšo, tak krásnou dobrou noc, Michale. Čau. Do toho mám zítra pomáhat při lepení nějakého loga. Opravdu mě zajímá, jak budu lézt na lešení s tím kolenem. Snad to bude dobrý, snad se to trošku rozhýbe. Jako modřina. Pokud to máš jenom jako modřinu, tak modřina se třeba relativně rychle. Pokud to máš nějakým způsobem jinak jako pohmužděný, tak to je trošku na díl. Já předpokládám, že se bude on střelit z děla na tu loď. A střelbu z děla už absolvoval v prvním díle. Vypadá to tak. A tak, dáme jí to. Could you initial this report, please? Huh. Yes. Very thorough. See? I am good at my job. I wouldn't go that far. Here. I've got a bunch of other reports ready for the captain's signature. Why don't you take him the whole stack? Tak, vezmeme mu celou hromádku. To znamená, že pro ní něco uděláme. A třeba pak jako nám pomůže. Tak, máme tady celou hromádku. Paperwork? Okay, hand it over. All stamped. Now please give me some peace and quiet. Je mi trochu klidu a pohody. Třeba půjde spát. Tak, teď to dáme zpátky jí. Oparafované. I don't have time for that right now. It's all stuff LeChuck has to approve anyway. Že to schválil?
It's a stack of papers stamped by LeChuck. Dobře, a co s tím mám teda udělat? Komu to mám teďka dát? Někam to musíme založit. Týhle ne. Budu se těšit, Michale, krásnou dobrou noc. What? Paperwork? Okay, hand it over. I feel like the supply of paperwork is endless. All stamped. Now please give me some peace and quiet. Aha, on to možná neurazítko všechno, tak to musíme dát. Okay, hand it over. Stále dokola. I feel like the supply of paperwork is endless. Třeba do toho zapojí i tu mapu, když to pokládá na to. Tak ještě? I don't like the way your eye. What do you think you're doing, Swabby? Back where you belong. Viděli jste, jak tam něco mačkal? On má nějaký takovýto stresový mačkáto. Mačkátko? Paperwork? Okay, hand it over. I feel like the supply of paperwork is endless. All stamped. Now please give me some peace and quiet. Nemůžu k tomu něco dát, co by mu pomohlo? Paperwork? No právě, něco mě tam napadlo. Like the supply of paperwork is endless. All stamped. Now please give me some peace and quiet. Jo, tak to chápu, Habikeku, si to chápu. No, co mezi to můžeme vložit? Co mezi ty papíry můžeme vložit? Flair? What is it? Forgive me, but I'm unclear. What exactly is your job on this ship? I'm the second mate, bosun, gunner, ship surgeon, and composer. And I do the laundry. Wow. Save a little for the rest of us, huh? You after my jobs? Better not be. I need the cash. I'm saving up. To má hodně věcí. Na co šetříš? None of your business, Swabby. Na čem pracuješ? What's that you're working on? It's theme music for LeChuck. I'm sketching out a melody. I'm happy with the first two notes. They're both do. The repetition emphasizes LeChuck's relentless nature, his dogged pursuit of his goals. It's a quality I admire. Still working on the other notes. My target is 7 total. I'm hoping to work in an augmented fourth to make it sound demonic. Right. I understand completely. You must have some scrubbing to get to, right, Swabby? No, takže a určitě se můžeme zeptat, jak jde to hlasování. Can we talk about your vote on going to Monkey Island? No. Oh, come on. There must be something I can do for you. Something you want? Nothing you can give me. Try me. Okay, fine. Earlier today, I lost my grandmother's whale knife. It was a gorgeous heirloom. I treasured it. And now it's gone. Bring me the knife, and I'll vote for your stupid plan. Great. Can you tell me where and when you last saw it? It was sticking out of Gullet's back, right after I stabbed him with it. Probably still there. LeChuck threw Gullet over the side. Yep. Joke's on you, Swabby. And I guess on me too. Now beat it, I'm busy. Takže to je nesplnitelný úkol. A když dáme tohle? Nice try, Swabby, but that's not my knife. It's not even a whale knife. Whale knife, jak bude vypadat? That is one revoltingly greasy. Ahoj Petre, krásný dobrý večer. A ještě mě napadá, jestli nemůže být dole u toho kormidla. Že bys tam zachytil. No jasně, dělejte je tu. Gullet. You. I have to say, I thought you were gone for good. I was feeling no small amount of pleasure about it, in fact. It'll take more than a bath to get rid of old Gullet.
Now pull me out of here before I hang you by your own intestines, swabby. A teď to bude hlavní uklízeč. Možná bys chtěl... I'm the only one who knows you're down here. Not true. I know I'm down here, don't I? Well, I guess you've got me there. Ha! You might want to take a friendlier tone. This is my friendly tone, you blabbering pile of excrement! I can hold my breath for 10 minutes, more or less. How about you? Well, technically, I don't have to breathe at all, but it's a reflex, isn't it? You can't really stop doing it, but it feels like drowning the whole time. So get me out of here right now, you colossal git! If I leave you here, do you think you can free yourself? Of course not. You think I haven't tried that already? It's a matter of leverage. As in, I'm gonna get a lever and smack you in the head with it if you don't get me out of here right now. Once we set sail, you'll probably be crushed into paste by the rudder. Why would you tell me that? Well, in case you're worried about being stuck for a long time. When I get my hands on you, I'm gonna eat both your legs, throw them up, and then eat them all over again. It would be smart of me not to give you the opportunity then. Nice talking to you, Gullet. What do you mean, nice talking to you? Oh, I don't mean it literally, of course. Just politely ending our conversation. Wait, no, get me out of here for pity's sake. You baboon! I'll get you for this. That's Flair Gory's grandmother's whale knife. It's a beauty. That's Flair Gory's grandmother's whale knife. It's a... You clown. That isn't gonna do any good. It wasn't even bothering me. He's pretty securely pinned there by the rudder. Tak, zatím ho tam necháme. Zatím máme... Ten by pro nás taky mohl potom hlasovat. Zatím máme teda ten... It's the ship's hold. Home sweet home? Zatím máme ten nůž pro tu Flair, nebo to, co to bylo. Nebo Dika, nůž. A ona by pro nás mohla hlasovat, to bychom měli jednoho. I found your knife. My grandmother's knife. Thanks, Swabby. I have no idea how you pulled that off, but I guess a deal's a deal. I'll vote for your stupid plan. Výborně. Už jsme 2. Tak, teď pojďme do lodní kuchyně a zeptejme se tady týhle, co bude chtít Putra. Putra. Chef, Putra, please call me Chef. Everybody does. They do? No, never. But they should. I'd like to try to sway you on the Monkey Island vote. Save your breath, I'm unswayable. There's only one opinion I value, and that's Iron Rose's. She's the smartest one on the ship. Second smartest. Now that you mention it, I'm remembering that I said just last week that I'd always vote with Rose. So I'm gonna do that on this too. Whatever way Rose votes, that's how I'll vote. Thanks for reminding me. Oh. Takže když... How come people don't call you Chef? Because they're a bunch of pedestrian clods who wouldn't know a great meal if it hit them in the mouth. Which, by the way, it often does, if you cook it right. Or wrong. But mainly it's because technically I am a cook, not a chef. It's a job title. Takže šéf kuchařka je lepší než kuchařka. So a chef is better than a cook? Not necessarily. I mean, a good cook makes better food than a lousy chef. But being a cook is mostly about mastery of materials and technique, whereas a chef adds artistry, improvisation, and innovation. Anyone who's tasted my boiled monkfish and haggis dumplings should agree that I deserve that title. A docela dobrý. Akorát jsem to, no. Jak jsem říkala, že jsem trošku nachlazená, tak je to takový naprt. Ale teď na ten večer se to daleko víc zhoršilo, no. So a chef outranks a cook? Yeah, of course on a ship this size I'd still be the only one making foods. It's just about the recognition. Well, have you tried? Only about it. I keep the written request handy, complete with case studies and cost-benefit analysis. There is absolutely nothing wrong with this. Okay. Management. Dobře.
Takže, aha. Nechám tě opět vařit. Takže tohle je to, co vložíme. Why don't I see if I can make some headway with your I think LeChuck likes me. Sure, knock yourself out. If nothing else, we'll all get some entertainment out of it. Děkuji, Bí. A tak vidíš, že streamuji nachlazená, takže to by mě muselo úplně mega porazit, abych nestreamovala. Ale uvidíme, nechci to zakřiknout. Co? Tak, my to musíme dát mezi ty papíry. A teď mu to samozřejmě strčit všechno. Paperwork? Okay, hand it over. I feel like the supply of paperwork is endless. Hele, ale je to jako drsný, no. Já jsem brala Cčko jako dlouhou dobu. A fakt myslím si, že někdy v minulém týdnu mi prostě došlo. A od minulého týdne ho nejím. A buch. Já jsem nachlazená. A předtím celou dobu prostě nic, úplně mě to obcházelo obloukem a prostě týden neužívám Cčko, nebo jak je to dlouho. A prostě tohle. Prostě rýma hnedka na stole. I'm a chef! Šéf Putra. Thanks, Swabby. You're amazing. Tak hlasuj pro mě. First swap. So, chef. You sure I do. Okay. Dobře, takže to nezmění. A musíme nahoře přemluvit tu ženskou, aby jako hlasovala pro nás, protože my tady máme tohle. Tak, šup. I don't have time for that right now. Však to je. I'd like to It's Nay. Wouldn't the change of scenery be nice? I've seen lots of scenery. How about I make it worth your while? Go on. I'll get you transferred to the other yardarm. I've been there. I prefer this one. I'll be your best friend. My best friend will always be the sea. Or maybe Putra. Well, what would you be interested in? Well, I've got all I need, but I'm bored. We used to have an entertainment budget, but this fancy new ship is leveraged like crazy, so there are no frills anymore. Entertainment, you say? I'm sure I could come up with something. Entertainment is my middle name. Well, that's funny. Oh, I do like a good joke. They don't last very long, though. To je báječná příležitost, jo, no. Já beru beta-karoten a reflex vitamíny každý den, to je dobře. OK, Rybálku, OK. Tak. Entertainment. Čím bychom ho mohli zabavit? I better leave it on while I'm on the ship. The pen is mightier than the sword. Nemůžeme ho polechtat? I still think you should vote to go to... I don't want to talk. I'm having a... Okay. Okay in there, Murray? When I get out of here, I'm going to chew both your legs off and use your traitorous fingers to pick my teeth. Okay then. Tak, pojďme ještě nahoru. A pojďme se zeptat tady tohodle. Třeba taky něco bude chtít o razítkovat. What's the book? It's a book of underworld jokes. Jokes from beyond the pale. Unheard of in this world. Underworld jokes, you say? Any good? Hilarious. Would you describe that book as entertaining? I would use a shorter word, but yes. Takže to bychom mohli přečíst tomu, co tam visí. I don't really have anything else to do. Does it hurt to have your head on fire? I'm a demon. We're sort of all about that. You get used to it. If you stuck your head in a bucket of water, would it help? Demon fire burns underwater, so no. I'm guessing you don't wear hats. Once in a while. I look good in them. For a few seconds. I can't stop thinking about your head. I mean, what it would be like to have a head that was on fire. I can help you out with that if you are really curious. Nejsem.
Think you'll be done reading soon? Nah, I don't really have anything else to do. Let's talk about your vote on going to Monkey Island. Are there any particular favors I can do for you? I don't know a lot about your interests. My main interests are sleeping and eating. I try to do both as much as possible. Tak, máš oblíbené jídlo? Oh, yes. Spálená Aljaška. Salty like widow's tears, sweet like revenge, and fiery like a hot poker to the tongue. Except when Putra makes it, unfortunately. She does not make it hot enough for my Nepřidá dost taste. papriček, takže on je pro ty papričky. About your vote. It doesn't mean much to me one way or the other. But hey, you scratch my back, I'll scratch. You want me to scratch your figure of speech? Do something nice for me. Keep up the bad. Always. Dobře. Takže potřebuje opravdu ty pálivý papričky a ta měla v tom jako prázdnou plechovku, ale možná z toho ještě něco vytřepem. Remind me what you told. It's very. It sounds like screaming, but really quiet. Tak zkusme se s ní promluvit. I don't suppose you know how to make scorched Alaska? Of course I can make scorched Alaska. I have to warn you though, it's not going to be it'll be fine. You wouldn't like the full strength version anyway. Výborně. Ona nám ji udělá. Ahoj, Connie. Krásný večer. Some chefs these days use dandruff out of a can. But I would never take a shortcut like that. Jo. One scorched Alaska, extra mild. Thanks. Výborně. Hned jsem zpět. Jo, asi bude potřeba to okořenit. A tak třeba mu to bude stačit. Uvidíme. A jinak děkuju. I had to call in a few favors, but I managed to get you this. Ugh, take the monstrosity away. Its blandness offends me even at a distance. Scorched Alaska must be like a hot poker to the tongue. Horký pohrabáč na jazyku. No dobře, tak to asi budeme muset udělat. Něčím ho budeme muset, nemůžeme ho potřít tady těma červenýma skornama. Kdo je tady ještě ohnivej a nemůžeme ho opálit těma svíčkama? Ahoj Tamriel, krásný dobrý večer. What? Stop! No one's allowed in my inner sanctum. Že bychom potřebovali oheň. Hardly any warmer now. Hardly any warmer now. No, musíme ji někde zahřát. Teď. Hardly any warmer now. Ne? What's the soup of the day? Some former crew members who didn't work out. Yikes. It's a Yikes. Light as sea foam. OK. Takže musíme ji fakt něčím jako opepřit.
Remind me what you told me about the pepper? It's very... Co ještě může být pálivé? Flare? Yes. Well, how come you stabbed Gus? He asked two... How many questions did... One. Aha. A nemůže být to koření pálivé. Tož, kde ještě nějaký oheň? U toho LeChoco. What? Dneska mě Karla netrápí, no. Hardly any warmer now. Počkat, tak jako... Ne? Tak s čím to můžeme nakombinovat? Třeba něco jako fakt pikantního a pálivého. Co je tohle? To je prostě duch. Zářící. Ready for cannon firing. Počkat, a když tohle dáme na to? That seems promising, but inconvenient for carrying around. Nepohodlné na přenášení. The crow's nest is up there. The crow's nest is up there. This is a bunch of empty containers of preservatives and coloring. A co tady nahoře? Tady byly ty ohně. Hardly any warmer now. Hardly any warmer now. Jo, my musíme udržet v teple, to znamená, že ji musíme do něčeho dát. One bell, voting hour. Didn't we just do this? The meeting is called to order. Are there any... Following Met... Nay. Nay. Aye. Nay. Nay. That's more ayes than before. Sorry. Meeting adjourned. To se mně nelíbilo. Tak, není tady něco, v čem bychom mohli přenést ten oheň? Toasty. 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 No a my musíme teďka... Hardly any warmer now. Hardly any warmer now. Jasně si myslá, čím bychom to mohli jako zapálit. Jako Petr Pán, no, to je ta loď. Tady je to všechno. Tady jsou nějací ti krabíci. No a jí tohle nemůžeme dát, protože... I don't have time for that right now. Ještě to nepodepsal Lečák. Ne. Okay in there, Murray? Ne. Okay, then. Dobrou noc, krásnou dobrou noc. Can't you see me be thinking? Make it quick, Swabby! What do you think you're doing, Swabby? Back where you belong. A my chceme říct, že to jdeme uklidit, ne? Že to jdeme vyprat. What do you think you're doing, Swabby? Tak taky nic. Back where you belong. Děkuju, Bee. What do you think you're doing, Swabby? Back where you belong.
Dobře, čím bychom to ještě mohli zahřát? Salty. Slaný. Salty. A potřeba by byl ještě pálivej. Somehow I wish I'd never asked. It was more exciting before. Somehow I wish I'd never asked. Tak ještě mě napadá... Tady někde, nemůžeme do toho kýble, do slepice, tohle. Tak ještě můžeme jít tím okýnkem. A jít za tím borcem dolů. Třeba bude mít u sebe nějakou chili papričku. Hey, Gully. He's pretty securely pinned there by the rudder. Can I get you anything? You can tell who are... I'll be sure to pass that. Tak mi potřebuje nějakou páku. He's pretty secure. Can I get you? You can get me unstuck from this rudder thing. I was thinking. Tak tady nic jiného není. Já jsem si říkala, jestli tady nemůžu něco jako uříznout, nebo tak. Pánvičku asi taky vzít nemůžu, nebo aspoň by to šlo vzít pánvičku. Že bych si toho nevšimla. V té kuchyni. 2krát na zvon. To je taky vlastně možnost. 2krát na zvon. 2krát na zvon a musíme to oběhnout bokem, protože půjdeme do té jeho pracovny a vezmeme tu mapu. To by šlo. That time again already? Well, let's get to it. Come to Dobrý order, nápad. you murdering traitorous dog. Why is the ship's cauldron still empty? If a ship is going to function properly, blah, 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 blah. No jo, Morty, ty chceš vodičku. Hned to bude. Už budu pomaličku končit, takže hned to bude. It's not much of a map. There's just some writing on it, but clearly it's important. Aha. Hardly any warmer now. Toasty. Ooh, if I'm wrong about what that is, taking it, it's not much of a map. There's just some writing on it, but clearly it's important. Ale je, no tak to vem. Aha, takhle. This isn't remotely like a map. You'd notice it right away. Tak tam dejte papíry. This isn't remotely like a map. You'd notice it right away. Aha, takže počkat. Hned by si to všimla, že to není mapa. Tak co tam jinýho můžeme dát? My tady máme mapu, aha. A map's a map. I don't think he'll spot the difference. Now My I just tady need máme unanimous vote from the mapu. crew. No problem. Ty chceš vodičku. Ty můj mazlíčku. Hele, a teď tam bude pryč i tahle z té kuchyně. A my bychom mohli něco udělat v té kuchyni. A ukradni potřeb prázdný shaker s pepřenkou. I don't need to clutter up my inventory with another item. Ale potřebuješ. Yeah. Hardly any warmer now. Old boots and deodorant. It's like a college dormitory. It's Chef Putra's empty demon pepper shaker. It's empty. What? Toštotok. Somehow I wish I'd never asked. It was more exciting before. Ooh, I think I'll skip dinner to... Ugh. Tak proč jsme ji odlákali? Putra Cítíš keeps a teplo? hot fire going here. Hardly any warmer now. Tak kdybychom měli nějaký klacek nebo něco zahřát, aby to vydrželo jako teplý.
light as sea foam. Ještě, že tady nehrozí přeplněný inventář, no asi ne, no. Hardly any warmer now. Evidentně ji mám jako zahřát, to je mi jasný, že mám. Ale musíme to udělat nějak jako speciálně. I think I'll skip dinner tomorrow. Putra keeps a hot fire going here. It's hard to tell if those are for cooking or combat. It's empty. I don't need to clutter up my inventory with another item. No, nejsem si jistá, co teď. Když poslouchám sousedské veselení a se jasné, kdo tady zítra nejde do práce. Tento rok začali s oslavami nějak brzo. Oslavami čeho? Jara, léta, už přicházejícího pomalu. V tom teple, který je venku. Začni hledat u kéře červených bobulí, následuj kamennou opičí ruku, drž se cestou dřevěného kuřete. Propliš se kolem včel a dbej na znamení, označuje místo. It's kind of soothing in a weird way. Čím můžeme udělat pálivou? Polít a zapálit něčím. Somehow I wish I'd never asked. It was more exciting before. A u toho lečoka tam nebylo nic už? Hardly any warmer now. I know Art is supposed to grab you, but this is taking it too far. Aha. Když se proto natahuje, nemůže jí to pomoct. Hopefully he'll be fooled for long enough. And who knows? Maybe he needs a new mop handle. S oslavami života asi. Je to vždy několik fází hlasité z falešné zpívání, na konci to pak řevem se a táhne se to dlouho do noci. Ty brďo. Počkej, jak často tak mývají? Počkat, já vím. Rozchodné, ještě musíme svolat jednou. My musíme jít nahoru na tu věž, tam za tím jedním. Tam musíme. Takže jednou, dvakrát. Bla, bla, bla. Takže my musíme jít sem nahoru. A teď mu vezmeme tu knížku, ne? These things get more sophisticated every year. Tady nic není. Looks like they haven't figured out their skull problem yet. Good. Tady nic není. In conclusion, shaped all right. Kormidla jsou plameny, ty jsem zkoušela. A to mi řekl, že skoro jako vyhasly. Okay then. It's too early for this. Right now, the crew still won't follow Madison. Devil crabs like limbs, apparently. Počkat, a my máme někde podepsané ty papíry? I don't have time for that right now. It's all stuff LeChuck has to approve anyway. Teď by to už možná mohl on schválit, když už jsme vyměnili tu mapu. What?
Paperwork? Okay, hand it over. I feel like the supply of paperwork is endless. All stamped. Now please give me some peace and quiet. No, takže tomu tady asi vyměňovat nebudeme. Hardly any warmer now. Jako to mi říká vždycky, takže my ji buď musíme ohřát a do něčeho jako schovat. I think it's just a sculpture. I hope it's just a sculpture. Hardly any warmer now. Že vždycky u těch plamenů mi to řekne Hardly any warmer now. No. Ale když budeme dělat tady něco takového, třeba někam odplujeme. This is a bunch of empty containers of preservatives and coloring agents. The crow's nest is up there. This is a bunch of empty containers of preservatives and coloring agents. No nic mě zatím nenapadá. Neuvolnil se teď u té kotvy. Yeah, looks like it'd be more useful for fishing than stopping. Počkej, ale co jsem měl uvolnit u kotvy? S kotvou nevím, jestli mi něco mělo jít dělat. Jo, ten. Já si myslím, že toho musíme vysvobodit my. Hey, Gullet. He's pretty securely pinned there. Can I get you? I'll be sure to. No, možná ho musíme vysvobodit, ale nevím jak. To bych chtěl nějakou jako páku. Takový to prkno z té kuchyně by to možná šlo, ne? No, každopádně, já to asi pro dnešek už ukončím. Já se cítím čím dál hůř a už mi to vůbec nemyslím. Takže bychom pokračovali zase zítra, navíc už je 1:45. Vidíte? Mně to vůbec nemyslí. Už je 1:45. A nemůžu utéct s tím koštětem. 1:40. Kdyby bylo 1:45, tak jsem už úplně marná. A 1:40. A budeš doma a nemocná, ne? Jdu do práce. Na 2, už jsem se lekl, jo. A ještě k tomu, že mimo stream riválku, ale já se na to dneska už určitě nemrknu, já už dneska tak akorát odpadnu, však tam pošli a já se potom, až budu mít chvilku mrknu. No, protože mě už tady vůbec nic nenapadá. Jen se myšlenkami v jiném časovém pásmu, to je možný. Ano, je 1:45, ano, Veru, máš pravdu. Děkuju. Děkuju. OK, tak jo, já teda pro dnešek končím s hrou. A kde je to menu? Tady je to menu, uložíme si to ještě. Tady jako zvlášť pozici. Takže teď končíme.